Odlož mobil v knihovně. Jedná se o společný projekt neziskové organizace ASECOL a Olomouckého kraje, konaný pod záštitou senátorky Jitky Seitlové. Hlavním smyslem této akce je rozšíření povědomí o třídění vysloužilých elektrospotřebičů. Do projektu se zapojila celá řada knihoven z celého Olomouckého kraje. Začátek akce je 14. června. Staré a nepoužívané telefony můžete odevzdávat až do konce září. Každý, kdo odevzdá vysloužilý mobilní telefon a vyplní soutěžní letáček, bude zařazen do slosování o hodnotné ceny, o poukázky na nákup knih podle vlastního výběru a balíčky věcných cen. Do slosování bude zařazena i knihovna, takže pak touto cestou může získat finanční prostředky na nákup knihovního fondu, drobné opravy anebo třeba pořádání kulturních akcí. Telefony nemusíte odevzdávat jenom v knihovně. Pro vaše větší pohodlí jsme zřídili i další sběrná místa. Najdete je na městském úřadě, městském kulturním středisku a ve sběrném dvoře. Tak odlož mobil v knihovně a půjč si třeba hezkou knihu.